Ahoj všichni, máme tady nové video a tentokrát se nacházíme v Ostravě, tady kousek od kostela, který je tady vedle mě. A za mnou se nachází bistro Pelmešky, kde prodávají pelmeně, vareníky, které jsou domácí a jsem na to zvědavá, protože nic takového jsem zatím ještě v restauraci neochutnávala, tak pojďme to ochutnat. Mají tady dokonce i hotové produkty, které jsou balené a můžete si je vzít sebou domů. Už tady máme pití, které jsme si objednali, takže já jsem si objednala limonádu s příchutí jehličí a Andrea si objednal domácí limonádu lesní směs. Vypadá to moc pěkně. Musím říct, že to opravdu chutná jako Coca-Cola z Kofolu. Takže paní měla pravdu. A to tvoje? Mohlo to být trochu sladší. Ale jinak to je moc dobré, jde tam cítit ta lesní směs. Jde vidět, že to je domácí. No. Nakonec ti bude víc chutnat to moje, že? Takže my čekáme na jídlo. Tady je účet za ty všechny věci, které jsme si objednali. Objednali jsme si Asian Fusion, potom mix těch vareníků, pak jablečné vareníky, ty limonády a celkem jsem platila 679 korun. Objednávali jsme ty menší porce, protože jsme to chtěli vyzkoušet víc, takže je jich tam 13 kusů těch vareníků. A těch pelmení tam je 21 kusů. Jinak tady se takhle můžete dívat z okna. Jezdí tady auta, je to přímo u hlavní cesty vedle kostela, takže nudit se nebudete. Jo, můžete to tady tak dát, my si to tak vyzkoušíme navzájem. Děkujeme. Jinak prodávají teda tady ty pelmeně a vareníky a pelmeně jsou z Ruska a jsou menšího tvaru a jsou většinou plněné masem anebo jsou dělané na slano a ty vareníky jsou zase větší a třeba jsou plněny bramborem nebo nějakou slanou směsí, třeba tady mají haluškové nebo brýnzové teda, špenátové a tak, anebo se dělají i na sladko, teda s tvarohem, s jablkem a tak dále, takže my jsme zkusili i vareníky, i ty pelmeně, abychom vyzkoušeli oba dva druhy. Jinak na Ukrajině nebo v Polsku, na Slovensku můžete vyzkoušet třeba i pyrohy a v Itálii se prodávají ravioli, takže to jsou taky jakoby takové plněné polštářky z těstoviny. A v Asii mají třeba gyoza taštičky. My už to tady máme jinak na stole.
Tady je Asian Fusion. Je tam buček, kimchi, zázvor a sezam. A tady je mix, je tam špenát, sýr, brambor a cheddar. A my už jdeme ochutnat, protože mi to tady voní pod nosem a vypadá to moc hezky, takže jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Takže jdu nejdřív ochutnat ten Asian Fusion, ve kterém je buček, kimchi a zázvor. Nahoře jsou výhonky. Jsem zvědavá, jaké to bude, protože takhle jakoby na asijský styl jsem ochutnávala zatím jenom gyoza taštičky, ale ne pelmeně, takže zajímavé. To těsto mají opravdu dobré, takové křehké, měkké, ale tím, že to namočím do té sojovky, tak to celkem přebije ty chutě uvnitř. Takže musím to trochu víc okapat a víc ochutnat ten prostředek. Musím říct, že to kimchi tam moc nejde cítit, má to trošku takovou pálivou chuť, ale celkem to hraje dohromady jakoby spolu, takže nemám tomu co vytknout. Ochutnám to samotné bez sojovky. Ta chuť je výrazná, ale jak říkám, to kimchi tam moc nejde cítit. Celkově to je hodně jakoby pálivé a jakoby spolu to ladí, nemám co k tomu víc říct, prostě je to moc dobré. Mám tady ten mix, nejdřív ochutnám špenátový vareník. To těsto bych řekla, že je hodně podobné jako u těch pelmení, že tam není až takový rozdíl, ale tady ty vareníky jsou lepší, protože se tam vleze víc té náplně, takže to je lepší, bych řekla, protože víc si užijete tu chuť uvnitř, že je to víc intenzivní a moc mi chutná to nahoře, nevím, co to je, nevím, nějaký přeliv, nějaká zakyslená smetana nebo smetana, jo? A musím říct, že to je moc dobré, protože je to takové osvěžující ta smetana. Pálivé. Že? Je to hodně pálivé, no. Teď vyzkouším ten cheddarový. Moc dobré. Strašně mi chutná, že to těstíčko je takové jemňoučké. Ten cheddar je takový krémový, že to není jenom samotný cheddar, ale určitě to bude s něčím smíchané, protože to drží konzistenci. A ještě tady máme jeden, nevím, brambor, cheddar, jo, to je brambor. Aha, takže to byl asi brambor s cheddarem, proto to bylo takové hutnější ta konzistence. A ještě by tady měl být sýrový, ale nevím, který z nich to je. Tenhle bude asi sýrový, bych řekla. Tak vyzkoušíme, uvidíme. Taky moc dobré, ale nejvíc mi asi chutnaly ty špenátové a ty cheddarové, protože to bylo smíchané i s tím bramborem, takže to bylo takové hutnější vevnitř, ale ten syrový taky není špatný a určitě ta smetana se k tomu moc hodí, takže nemám co vytknout. Moc dobré. Jako není to špatné, ale... Cítíš tam to kimchi? Trochu tam dáš se z toho najímat. No právě, já tež ne. Ještě máme ty jablečné, no. Nevím, jestli pálí ty klíčky, jakoby ty vyhonky, anebo pálí ta směs uvnitř. Já jsem to jedl bez těch klíčků a palil. A jo. Protože já vím, že většinou tady toto pálí, který ti nejvíc chutná. Ten špenátový boj je takový hodně výrazný. Ten bramborový, to je také, že jak bych jedl bramborovou kašu. Takže máme tady ty vareníky na sladko a vevnitř je jabko, potom nahoře je smetana, ořechy, skořice a cukr. Vypadá to teda moc hezky. Takže já to jdu ochutnat.
Zajímavé. Škoda, to tady takhle rozdělám, bych vám to ukázala, jak to je vevnitř. No moc to nejde vidět, ale vevnitř je jablečná náplň. Je to takové lehké a osvěžující. Není to příliš sladké, takže kdo má rád hodně sladké, tak asi bude zklamaný celkem, ale musím říct, že to je takové jako moc dobré. Tady jde dobře vidět ta náplň teď. Jako je to moc dobré. Mě to teda chutná, ale jako dezert to úplně není, no, že by to bylo nějaké příliš sladké. Vypadá to jak jablková marmeláda. Chutná to trošku jako nějaký kompot. Teď jsem tam měla trochu skořápku z ořechu. Je to dobré. Já bych si to uměla představit více sladké. Třeba ta smetana, kdyby byla více ocukrovaná, to by mi stačilo bohatě. Ale musím říct, že to je dobré, jako nemám na tom co vytknout. Kdyby tam bylo víc toho cukru, tak by to bylo lepší. Ale zase, kdyby to bylo moc sladké, tak by to nemuselo být zase moc dobré, kdyby to měla hodně. Však uvidíš, ochutnáš a tak k tomu něco řekneš. Nevím, no. Jablka jsou dost na malé kousky. No, ty jablka, tam jsem ani moc necítil. Zkusím to ještě jednou. Ale musím říct, že ty jablka tam jsou hodně na malé kousíčky, no. Uměla bych si tam představit třeba nějaké větší kusy. Něco jako mají v McDonaldu, takovou tu jablečnou taštičku. No, teď jsem to zkusil. Cítil jsem tam ty jablíčka, je to jak nějaký takový džem z jablek, no. Mně to chutnalo, bylo to takové jakoby osvěžující, ale ty jablka by tam mohly být větší, víc výrazné a víc to mohlo být celkově sladší, protože je to jenom přece dezert a dezert má být pořádně sladký. Nebo aspoň sladký. Ne příliš, ale prostě sladký. Sice říkala, že to prej není moc dobré, ale sami vidíte, že to už má skoro vyškrabané. Co se stalo? Mám skořápku z ořechu v kuse. Jídlo dobré, ale co mi vadí, tak ty skořápky z ořechu, to už je druhá skořápka, co jsem měla v zubech. Sice to je malá skořápka, ale může nadělat velkou neplechu. Takže to se mi celkem nelíbí, no, ale věřím, že to nejde moc ovlivnit, když člověk loupe ty ořechy, že sem tam se tam nějaká skořápka může dostat, no, ale jako v restauraci by to úplně nemuselo být. No, už mám skoro sněženo. Jinak dopijeme a půjdeme. Něco si ještě řekneme o tom venku. My jsme vyšli teď z Bystra a šli jsme kousek dál, protože je to přímo u hlavní cesty a hodně tam jezdí auta a nešlo by nás slyšet, takže tady je snad klid a bude mě lépe slyšet. Jinak hodnotím ty pelmeně i vareníky moc dobře. Myslím si, že to měli moc dobré, hlavně to těsto bylo takové jemné a křehké, takže umí to moc dobře, jde vidět, že to je opravdu domácí. Není to nějaké přeprodejové, že by to jenom koupili, rozmrazili a prodávali dál. Co můžu doporučit, tak určitě ty vareníky, které jsou více plněné, takže tam máte více té náplně vevnitř a je to takové víc chutnější, že je to víc výrazné a víc si na tom pochutnáte. Akorát moc se z toho nenajíte celkově, my jsme měli sice ty menší porce, ale myslím si, že i kdybyste si dali tu větší porci, kde je o 3 vareníky víc, tak se z toho asi moc nenajíte. Je to spíš takové na chuť a myslím si, že to bylo dobré, takže kdo to máte rádi, tak si sem určitě zajďte a ochutnejte. Co mě celkem zklamalo, tak ty vareníky na sladký způsob, protože jsem tam měla ty skořápky, sice malé, ale vlezlo mi to do zubu a bylo to celkem nepříjemné. Takže jako vím, že si to nedá asi nějak moc ovlivnit, prostě stane se to, ale je to celkem nepříjemné, takže dávejte si pozor, pokud si to dáte, abyste tam neměli nějakou skořápku. Jinak měli tam i tvarohovou verzi s ovocným přelivem, tak možná tyhle budou sladší. Pelmeně hodnotím na nějakých 7 bodů z 10, vareníky hodnotím na nějakých taky asi 7 bodů z 10 a ta sladká verze, tak to bych dala tomu tak nějakých 6 bodů z 10. Celkem jsme platili 679 korun, takže myslím si, že to je celkem fajn za ty 2 nápoje a 3 jídla.
Takže se to oplatí, akorát jako moc se z toho nenajíte, tak jenom ať s tím počítáte a dáváte si třeba ty větší verze těch pelmení a vareníků než ty menší, protože z toho se moc nenajíte. Jinak obsluha byla super, restaurace taky, teda bistro. Bylo to hodně malé, bylo tam celkem plno. Když jsme odcházeli, tak všechny stoly byly plné a někteří zákazníci museli i odejít a nemohli si sednout, protože opravdu bylo úplně plno. Takže pokud vás to zajímá, tak se sem zastavte a já se budu zase na vás těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak mě určitě podpořte lajkem nebo odběrem a jinak YouTube má novou funkci zviditelnění, které najdete dole pod videem a hodně mi to pomůže, aby se tohle video dostalo k více lidem. Takže pokud mě chcete podpořit, tak určitě nezapomeňte kliknout na zviditelnění a budu se na vás těšit zase příště, tak mějte se hezky, čau. Takže jak se to stalo? Ten mikrofon. Tak bo to je moc hrubé, ne? No, nebudu radši hýbat s tím. Co mě celkem zklamalo, tak ty vareníky na sladký způsob. Fail číslo 2. Já to budu asi držet radši, nebo já nevím.